Kretén jeden, vole. Vycelognu se vůbec na ten dýzak. Jsi tam přihlášený. No jsem to byl stejně předtím. Asi zřejmě jeho, když tam nejseš. Ty se restartuj kompán. Vždyť jsem tam byl předtím, vole. A udělal jsem to úplně stejně jak předtím. Školka. Ve středáku? Bude u želez. Bedny. Má tam flash. Minus to bedna. Flash u želez. Strany. Už ale nic není. Jo, Ve střed. Kurva, tak si to aspoň mutni! Piči už, ty vole. Vždyť se zkus třeba na tu mač I10 kliknout víckrát, ty vole, nebo já fakt nevím. Na A malý. Na ten nechce hodinu být zbytečně úplně. Co jo? Zkus na to třeba víckrát kliknout, nebo já fakt nevím, ty vole. No hlavně si zkontroluji, jestli to číslo máš správně vůbec napsaný. Plech. Zeptal někdo v tom typu. Zapletem. Nahoře na A. To nemůžeš říct, že tě tam o tam teď vyndal. Kretéň, ty vole, zas. To jsou štylu. Ale to je píče. Dobře nekomunikuje, ty vole. Aj to je na píču tohle, ty vole. On dají si nevíš, jestli dají kontu nebo ne na kontu. No, že pingy 4 ever. Profíra, vole. Neschopný lidi, ty vole. Lepší. A kde byl aspoň ty vole? Ej, to je kretén, ti to neřekne, jo. Co teda díkne. Tak díky, že jsi mi to To řekl. bude lepší, ty vole. Děkuji. Moc. Ale že ping 250, ty vole, to snad není možný. Co to je, ty vole? Ještě. Vole. Nahoře na A. Reflex. UCH. Aha. Tyjo, to je strašný. Zlej sen normálně, ty vole. No. Tak mu řekněte, jak jde, ty vole nemá týzak, má pingy, já fakt nevím, co. To nevypadí. User disconnected from your channel. Je lepší, ty kreténe, jeden, vole. Takový Ale demet, si, ty ale vole. si stěžuje teďka, ty vole. To jo, ty vole. Školku, pingy, Týza. týzák. Zas melou, ty vole, sraný, ty vole, jdou do prdele, vole. Co zase dopadlo, ty vole. Tak pojďte naplno, to byl nějaký sociální. No, a my jsme co, vole, Já nevím, ale rozhodně prohráváme ještě. 2-4, vole, na naší mapě, vole, ve 4. Tak když se na něj koukneš, vole. Ne, ve 4, tak drž hubu, vole.
Vole, ani ti neřekne, kde ho zabili a podobný snočky, ty vole, mlčí. A tohle seru. Ale tady rád nebudu. A jde do prdele. A teď si stěžuje, že ho tam nechcem, vole. To je takový kretén, že to ani až není možný, tyjo. Ty patlanec, tyjo. To taky jednou, to pochopil. Dementnějšího člověka v životě neviděl, tyjo. Ty palce Kurma. úplně nasáno, tyjo.